Toto je Kolo SMP, server pro content creatory, který běží pouze 3 hodiny týdně. Ale pozor, to není všechno. Na každý týden si totiž to vylosuje jeden náhodný twist, který změní průběh celého serveru. Dnes bylo například vybráno, že jeden náhodný hráč je impostor a musí zabít předem vybraný target. Abyste pochopili, o co tady dnes půjde, musím vás zasvětit do děje. Tohle je Západ, nejmocnější stát na serveru. A já jsem jeho součástí. Založil ho Skuci a také mu po dlouhou dobu vládl. Teď mu ale vládne Eban. Jak se to stalo, ptáte se? No, řekněme, že Eban Skuci ho zradil. Eban si dal potky, ok. Eban si dal Jdu vás sledovat. Zabil? Jo, je sám, ale on je podle mě s něma spojený. Jsem dead. Můj bože. A převzal moc. No, máte si, já bych ti to řekl takto, doteďka tady vládl Skuci, jo. A... Já si naprdel s tím vydáním zadku, on to vzal až moc do. Já myslel, že jsi to myslel jako doslovně. No, doteďka tady vládl tak nějak Skuci, řekněme, jo. A Skuci tě toleroval. Teďka tady nevládne. Dejme tomu, že druhý tak nějak v tom pořadí jsem já. Můžeme to tak říct? Jo. Řekněme to tak. Jestli tě tady znova uvidím bez pozvání, tak tě zabijem. Na pohled prostě. Já jsem... Vypadni. Nicméně, já jsem pořád lojální Skucimu a udělám všechno pro to, aby se mohl vrátit zpátky na západ. Když jsem těžil Blackstone v Nedru, přišel za námi sklízeč, aby nabonzoval Skuciho lokaci. Tudíž jsem se rozhodl, že ho varuju. Skuci? Skuci? Kde? No sklízeči, přijď s návrhem, co mi za to dáš. Hele, můžu dát informace teď. Jaké informace? U mě je Skuci momentálně. Kde je u tebe? Stará Marvixová báze. Dobrý. Okay. To je zajímavá informace. S někým se stýkal teď. Já bych řekl, že se Siviakou. Evane, počkej. Já nemám poušně, by the way. Já mám poušně na ti. Já si to nechám projít hlavou s sklízečím. Ne, to jako znamená vypadni. Ale chtěl jsem to říct nějak jako gentlemansky. Povolení odejít neboli běž pryč, že nás tady vyvisí moc. Jak to, že není Eban se Skucim, protože Skuci zradil Ebana. No, to bylo spíš obráceně, ale... Ježíš, tak já... Ne, oni se tak jako zradili navzájem. V naší? Tak ty vole, ty nám toho moc nepřinesl zatím. Ještě, Vyberej se rovna vám terén, idiot. Jo, tak což užitečný má. Jsme rádi, že tu jsi s náma. Já pro ty Irony půjdu, ale potřebuji první dozarovnat terén jako správný černos. Skuci se mnou chtěl setkat, takže jsem neváhal a běžel za ním. Nejdřív zabíjet, pak až se ptát. Tak Jo. Dobře, chápu. To je něco, co mi asi půjde. Jo, já si myslím, že ty bys na to mohl být jako talentovaný a nadaný. Taká píčovina totální. No, každopádně mám informaci o Siviace. Mateš se odpálil postelí nebo enkrem. Co funny. No postelí, on pořád žít nedrajit. Musíš toho, že tu nepřišel dneska Galactus, tak se rozhodl ani Kasper nepřijít, jo? Jako jo, no, ale... No, já jsem přemýšlel, že teďka... No, já jsem chtěl jít do... Velemate s Vostlane by Siviaka, cože? To je Pepa ten Velemate. Jo, tady je ta záležitost. Ahoj Skuci. Jsi sám? Jo, jak vidíš, Nesledoval tak tě ano.
Jako potkal jsem po cestě Housleho. Doufám, že ne. Doufám, že ne. Nevyplatí se ti to. Já ti nalžu, Skůco. OK, pojďme dovnitř. Nikdo, o kom vím, tady není. Stavoval jsem se tady, protože jsem tady potřeboval vyřešit nějaký biznis. Každopádně jsem se chtěl setkat s tebou, protože ty jsi byl jeden z mála lidí, kteří mi věřili. A jenom jsem se tak chtěl zeptat, jak to jde teď na západě, jestli furt západ existuje, nebo... No, jakoby západ existuje s tím, že se tam vrátil Eban a jak Napoleon Bonaparte sám sebe korunoval vládcem západu. A nejde moc proti tomu oponovat. A jako chci, Skůci, abys věděl, že nevím, co děláš, nevím, co máš v plánu, nevím, kde jsi, ale má věrnost, má čepel, byla vždycky tvá, je tvá a vždycky bude tvá. Dobře, to jsem rád. Já nemám v plánu se mstít Ebanovi, protože chápu to, co udělal. Každopádně mě zajímal důvod, proč se rozhodl mě zradit a zabít mě. No, on to odůvodnil tím, že se mu nelíbilo to, že využíváš Matese prostě proto, abys ovládal celý server, ale... Já jsem nechtěl ovládat server, já jsem chtěl pouze nadvládu západu. Tak to viděl on. A taky nechápu, proč by mu to vadilo, protože ve finále jemu by to nějak neublížilo, on by z toho jenom získal. No já si taky myslím, to je zajímavá informace. Okay. On podle mě sám to má jako zmatené zbytek, takové. Co zbytek? Dokázalo se ti nějak jako podařit zjistit, kdo nás teda všechno zradil, nebo jak to bylo? No, Fatlax je hodně na Ebanově straně. Krsando, Prey, jak to tam... o tom, že mě Eban zradí? Jo. Lidl a Jay jsou... Tam nevím absolutně, Jay se teď připojil. Jay podle mě ani netuší, jako to se tady dělo. A Krsando teda přišel za náma a říkal, že on nevěděl o tom, že Eban zabíjí tebe, on jenom slyšel rozkaz od Ebana, že má Daryl utéct, tak eskortoval Daryla dopryč. A že Prey jakože nevěděl o tom, že je to zrada. A ty mu věříš? Jakože vzali jsme ho zpátky, ale nesvěřoval bych mu nějaké interní informace, ani jakoby nedůvěřoval bych mu s nějakýma významnějšíma úkolama. To je zajímavé, jakože je smutné, že se na západ vrátili ti krysáci, kteří víceméně srazili, no za prvé integritu a za druhé jeho sílu. Ještě přinesl nějaké dary, které jsem pozbíral na mých cestách a je to čistě pro tebe, pro nikoho jiného, jasné? Rozumím. To bych ani nikomu jinému nedal. Ty vole! OK. Já jsem myslel, že to je jedno. Jsem jich našel hodně po cestě, protože bydlím fakt daleko. Rozumím. Bydlím na Houbovém ostrově. No a ještě se chci zeptat, spolupracuješ nějak se Siviakou nebo Matesem? S Matesem ne a se Siviakou potenciálně navazuju spolupráci. Takže ona je taková velvyslankyně zatím tvoje. Jo. Dobře. To je takové moje spojení tady, ale rád bych přesunul to spojení, že bys byl ty. Každopádně nechci, aby bylo zatím někdo viděl, že jsme se potkali. No jasně, já bych taky radši jako to nechal v tajnosti a taky před nima dělám, že Ebanovi jsem odpustil a tak, ale jakože nevědí o tom, že má věrnost je furt tvá. No dobře, Skůci, tak já se vrátím k nim, aby zase nepodezírali, neměli otázky blbý, ale prostě věď, že ať budeš cokoliv potřebovat, tak se na mě můžeš spolehnout. Dobře, děkuji. Já se vrátím, až bude správný moment. Dobře, Skůci. Zatím není. Tak jo, tak hodně štěstí. Čau. Vy taky, ahoj. Po cestě domů jsem vymyslel geniální plán a na našem příštím setkání jsem ho Skůcimu sdělil. Takže další válka, no to bude spíš taková purifikace, bych to nazval, velmi rychlá, která velmi rychle skončí taky. Budete mít dostatečnou délku na to, aby to byla válka. Čau, Skůco. Ahoj. Vidím, že jsi už vyřešil své účty s Kekvou. Uteč. Nazdar, Skůci. Dobrý den, pánové. Dobrý den. Klidu. Mám tady nějaký nevyřešený business s Kekvou. Klidu. Vem si to zpátky, strč ten zpátky. Počkej, víš, co tě čeká. Ne, Keko, ty se snažil správně moje souřadnice. Keko, vem si štít. Já jsem ho chtěl Keko, vem si štít! Moje souřadnice nejsou na prodej. Berem čáru! Já jsem ho chtěl potrojit akorát, o to A taky s pár ostatníma lidma. No, oni se tam objevili a nebyli úplně rádi, že jsem jim šel zabít někoho, s kým se chtěli spojit. Tak si je vyřešil prostě.
Musel jsem, no. Chápu. No Eban, teda ne Eban, ale Mates došel k nám a hledá Ebana. Takže uvidíme, co z toho vyjde. No každopádně, Skuco. Hele, ty se tady jako sice tak distancuješ, jo, a říkáš, jak ti je prostě západ ukradený a tak, že jsi pryč. Ale obavíme, že tvůj skutečný domov je ten západ. Ty jsi to tam založil a že jeho trůn je prostě tvé právoplatné místo, ze kterého jsi byl sesazen. A to bychom měli podle mě fixnout. Momentálně je východ v extrémní... Já se vrátím na západ, jo? Jo, a usedneš zpátky na jeho trůn. To bychom mohli provést tak, že momentálně je východ v extrémní nevýhodě a jako brutálně trpí, jo, proti západu. Takže bychom si je mohli celkem jednoduše získat na svou stranu. S tím, že já si myslím, že nebudou ani mít problém v tom tě uznat za toho krále západu po tom, co ho dobijeme. Vzhledem k tomu, že jsme jejich jediná naděje reálně. Já, když tak bych to šel s nima ještě domluvit dneska a třeba příště bychom udělali nějakou operaci, že dneska se prostě připravíme a až bude ten čas, tak je povoláme do boje s tebou na čele a já bych to nenazval, že útok nebo jako válka, ale taková purifikace západu, prostě ho vyčistíme od těch kryst, který tam jsou. Od který? Tak Eban, Fatlax, Krsando, hlavně. Okay. Já nevím, jestli se chci vracet, to je otázka. Jakože, já si teď nežiju špatně, ale máš pravdu, že moje srdce je stále na západu. Takže můžu počítat s tím, že budeme se teď nějak připravovat. Dobře, tak jo. Yes, tak já běžím zpátky, tak hodně štěstí. Čau. No, plán zkonzultován, teď už se jen pustit do práce. Sons and daughters, hide the heart of who we are, making peace to build a future, strong united. Tak, vítejte pánové. Tohle vypadá velmi zajímavě. Přeste se. Takhle, první věc, co bych chtěl, aby tady prostě byla jasná mezi námi, aby jsme si to hned vyjasnili, tak tahle konverzace nikdy neproběhla. Tohle místo neexistuje, nikdy jsme se neviděli. Je vám to jasný, doufám. Dobrá, Tymko, ano, to by bylo jasné, já jsem čekal. To vypadá jak nějaký BDSM sklípek, to tady máte nějaký nářadí, ty vole. ne. Takže, Eban, jak Napoleon Bonaparte, se sám sebe korunoval za císařem západu. Já s tím nesouhlasím. Já a Skuci jsme chtěli, aby se Skuci mohl vrátit na západ. A řekl bych, že tak nějak máme společného nepřítele, což je Eban. Vy momentálně jste extrémně oslabení, nemáte nejmenší šanci proti západu, jo, buďme k sobě zcela upřímní. A proto vám nabízím spolupráci. Spojíme naše síly pod velením Skuciho, jakmile budeme připraveni, tak zaútočíme na západ a dobijeme ho. Můžu vám poskytnout informace, souřadnice, jak se tam dostat na ten západ. Jakmile budeme připraveni, tak vás povoláme s tím, že na oplátku za to, že vám takhle i pomůžeme a vzájemně si pomůžeme, tak chceme, abyste uznali Skuciho jakožto právoplatného krále západu, ale vy jako nezapomeneme na to, že jste nám pomohli, vy pořád můžete tam v pohodě chodit, nebude pro vás platit to, že jakmile překročíte bordel, tak zemřete. Tady vole Mates, pokud furt chceš šířit nějakou tu jeho víru, tak by mě možná neuráželo ho jmenovat za papeže. Bude to obou straně výhodné velmi. Zní to velmi slibný, ale co myslíš, že se dostane po tady tomhle všem s Ebanem a tím zbytkem? Budou zavraždění, budou do exilu víceméně, budou vyhnáni odsud. Přijdou o moc a Ebana bychom mohli prostě, potom co zabijeme jeho všechny vojáky, tak Ebana bychom mohli uvěznit. A nebo pokud bude vzorovat velmi, tak prostě taky zemře. Jako já si myslím, že tento návrh zní velmi výborně, nevím co Mates na to říká. No, panečku. A kde je Skuci? Já jsem momentálně Skuciho velvyslanec, Skuciho pozici nezískáte. Ale až bude čas, tak se přidá, až přijde ta správná chvíle, tak dáme vám vědět. Potřebujeme váš
portál a potřebujeme 3 hlavy od Vidra. Ještě jednu věc si ujasníme. Západ chceme dobít a obydlet. No obydlíme ho, ale musíme ho nejdřív dobít. Dobít nebude problém. Budeme mít přesilu jak Gírou, tak početní. My zvládneme všechny zabít. Koho chce Tymko Západ volit? Flejze. Ale když vyvutíme toho, když vyvutíme Lidla, tak bychom oslabili Západ na příští týden. Ne moc, reálně. Hlavně hlasy budou veřejné, to tak vypadá. Tak hodni sebe. Už jsem tam hodil Flejze, hele, všechno tam společně. Ale kolik je hlasů pro Flejze? 7 minimálně. 7? Já si myslím, že Flejze už nezachráníte, hele, ale nemyslím si, že je nutný pro nás. Hele, jak se pokročili. Sylvěka s náma chtěla jít, pokud jí Matez dá ten krumpáč, co jí slíbil, což je netheriteový pickaxe. To si kůlně vzal netheriteový pickaxe. Matez jí ho nedal, ne? Ještě ne? No asi Sylvěka řekla do 45 minut, bylo to, počkej, hned ti řeknu kdy. Potřebujeme jeden netherite. Byl by si schopný sehnat jeden netherite, Tymko? No Sylvěka je celkem pod influencem Skuciho, takže já si myslím, že to půjde domluvit. Zkusím napsat Skucovi a uvidíme, jak to dopadne. Můžu vám věřit a vaše slovo něco znamená, že potom co dobijeme Západ, tak uznáte Skuciho za jeho krále. Uznáme ho králem, ale chceme mír mezi naší stranou a Skuciho stranou. Vy budete naši spojenci a budete prostě v blahobytu tam moct žít. Chceme něco jako, ne vládu celého Severu, to už tady bylo, to nevyšlo. Chceme něco jako radu králů. Radu králů, to je to, co bychom tady chtěli, aby jsme dokázali komunikovat ty dvě strany a nějak se dohodnout. To by definitivně šlo, můžeme to pak nějak zrealizovat po tom, co to dobijeme. Jo, a ani mezi východem, jo? Tohle, co víme jenom my 3, nikdo víc. Oni budou jenom vědět, že zautočíme eventuálně na západ. A chci ještě, Tymko, chci náboženský úlevy a daňový úlevy. Dobře. A chci nastavit jednu jedinou víru. To ti nemůžu zaručit, ale nebudu ti v tom bránit. Dobře.